Já bych chtěla upozornit na jeden takový, jak říká klasik, nešvar, který se nám tady zase objevil. Já už to zkoušel. Někomu, nevíme komu a nevíme jak, se daří pronášet do léčebny alkohol. Tady zrekapituluješ celý svůj život. Na dolečování chodím k jedné psycholožce. Receptory vyvolové. Někdo se žere 150 vysohlávek a ještě to zapije rumem. Co chceš ty, vole? Já jsem si jenom představil, jak lezu do pokoje a tam sedí moje stará. Já ji oznámím, že má večerku. Jste sračky. Ve staré židovské kultuře jsem byl označován jako archanděl Gabriel. Tak děvčata, my jsme alkáči z 25. Abych vám nenechala načurat, jako toxíkům. Já jsem čistokrvnej alkáč, paní primářko. Jak jsi mi to mohl udělat? A tam už ano, chlas, ne! Jezufe, jestli to nezvládneš, tak s Nelou definitivně odcházíme. A tam už ano, chlas, ne! Paňa! Ale nevadí ti, že tam na tebe z okna kouká nějaká ženská? No, teď jsme kurva v blázinci!